Ahoj všichni, dneska si ukážeme nějaký svěží líčení pouze s kosmetikou Bell Cosmetics. Je to hypoalergenní kosmetika, kterou najdeš vlastně v Rossmannu anebo na jejich stránkách. Jako podklad jsem se tady vytáhla 2 báze, a to tady tu hydratační, tu mám strašně ráda. Tady ten podklad tím krásně připraví tu pleť, hydratuje ji, zmenší pory, je fakt výborná. A druhý podklad je tady ten Just Free Skin, to je proti začervenání a já dneska použiju vlastně tady ten. Jako make-up tady mám tady ten make-up z té konopné řady, je velice výborný, škoda, že už se nedá sehnat. Každopádně tady ten má žlutý podton, je vysoký krytí má a tu pleť i hydratuje, je vážně výborný, ale dneska, protože mám docela lepší pleť od akné, tak použiju tady to BBčko jenom z té aloe řady. Každopádně i když to je jenom BB cream, tak to krytí je docela vysoký na BBčko, takže použiju tady to. Na dozakrytí akné či kruhu pod očima tady mám 2 korektory, a to jeden z té aloe řady a ten normální, co mají. Jsou oba 2 určený pod oči, ale tady ten mě vyhovuje pod oči víc, je takový rozesňující, nezalézá do vrásek a tady ten používám na nedokonalosti a má SPF 25. Jako pudr jsem si vzala tady ten Let It Bake od Bell, tady ten je ze zimní kolekce, každopádně ho mají furt na e-shopu a je výborný, krásně ti udělá photoshopovou pleť, krásně zafixuje ten make-up nebo to BBčko a jsem s ním hodně spokojená, je zabarvený do žluta. Na obočí použiju jejich tuštičku, která je vlastně precizní, stejně jako třeba ta od Essence nebo od Catrice. Jako bronzer použiju tady ten bronz v odstínu 04, který jsem našla v kalendáři. Je to hezká barvička, příjemná, není ani moc oranžová, ani moc taková neutrální. Jako tvářenku použiju tady tu taky od Bell, když je to líčení jenom z Bell a je to taky v odstínu 04. Každopádně tady ta barvička je taková přirozená, hezky drží. Jako highlighter použiju tady ten, který jsem našla taky v kalendáři, je to odstín 02. Každopádně já ho mám rozbitej, ale ten odstín je strašně krásný, je takovej šampaň. Oční linky použiju tady ty, jsou v hnědé barvě. Každopádně tady ty linky by úplně nemusely vyhovět každému, protože ten štěteček vlastně není se štětinami, ale je to vlastně taková měkčí umělá hmota. Každopádně mě se s nima pracuje strašně dobře a strašně dlouho mi vydržely. Jako řasenku použiju tady tu klasickou černou, měla by podzvednout a natočit řasy a dodat objem. Lehce si orámuju rty tady tou kontůrkou, která je v odstínu 06 a dám na to tady ten zabarvený balzám, který je stejně pigmentovaný jako mý rty. Tak, takovýhle look jsme dostali. Pokud chceš více fashion a make-upu, mrkni na můj TikTok a nebo Instagram a já se budu těšit u dalšího videa. Děkuju za komentář a like a odběr a ahoj!